Opakování učiva strana 1, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 10, vybarvěte žlutě. Tak, asi bychom si mohli připomenout, jak si při sčítání můžeme pomoci. Tak, kolečka už necháme být, ale vezmeme si na pomoc číselnou os. Takže třeba příklad 3 plus 4, najdu si trojku, 1, 2, 3 a pokud sčítám plus, pokračuji doprava více, plus 4 plus 1, 2, 3, 4 rovná se 7. 3 plus 4 rovná se 7. Když odčítám, tak si vyberu jiný příklad. Třeba tady je 14. 14 minus 2, když odčítám, postupuji doleva. 14. Bez jedné, bez dvou, rovná se 12. Výborně. Tak takhle nám může pomoci číselná osa, anebo my. Příklady do deseti umíme perfektně. Takže 3 plus 4 rovná se 7 a 13 plus 4. To je vlastně 3 plus 4 také, 7, ale je tady o tuthle desítku více. Takže 13 plus 4 rovná se 17. 15 plus 2 vyzkoušíme. A to je náhoda 5 plus 2 je 7, takže 15 plus 2 rovná se 17. Stejným způsobem to funguje i u očítání. 6 minus 3 rovná se 3. 16 minus 3, vidím tady 6 minus 3 to se rovná 3, ale je to o 10 více, takže 13. 16 minus 3 rovná se 13, ještě si to vyzkoušíme. 19 minus 7, 9 minus 7 rovná se 2, takže 19 minus 7 rovná se 12. Pokud to někdo bude chtět použít, nech to použije. Vrátíme se sem do příkladu a jdeme počítat. Vememe to pořádcích. Takže já budu říkat příklady a zkuste počítat rychleji než já. 9 minus 9. 0. 3 plus 6. 9. 20 minus 5. 15. 18 plus 2. 20.

16, 1 plus 8, 9. Tak to by nám stačilo. Nesmíme zapomenout, že je tady nejenom vypočítejte, ale je zde ještě druhá část úkolu. Výsledky příkladů, které jsou větší než 10, vybarvěte žlutě. Tak, co pak je větší než 10? 15, 18, samozřejmě 20, 16, 13. Bez Tak, zkontrolujeme. Máme to dobře. Ano, ty naše dva řádky máme správně. Vy ty ostatní řádky, nebo pokud budete počítat po sloupečcích, zkontrolujete, ale až na konci. No a pokud budete úspěšní, tak si sem k Matýskovi napište jedničku, a nebo nějakého moc hezkého smajlíka.